Vítáme vás v Josefově a pojďte se podívat, co nám místní seniori připravili za nádheru. Netradiční, neobvyklé, vzácné i starožitné exponáty ze skla, porcelánu a keramiky zaplnili zrekonstruovaný kulturní dům v Josefově. Návštěvníci tak mohli zavzpomínat na minulé století a znovu si vybavit, jak to vypadalo v kuchyních našich babiček a prababiček. Více nám k výstavě prozradila jedna z organizátorek akce, paní Růžena Hasilová. Dneska seniori obce Josefov pořádají tady akci sklo, porcelán a keramika. Je to tradiční výstava, nebo jakým způsobem je to každoročně pojato? No, tradiční výstava určitě to není, my míváme každý rok jako inačí repertoár. Loni tato výstava měla být, ale protože nám to COVID zakázal, takže jsme to přesunuli až na letošní rok. Letos jsme měli mít na kuchyně našich babiček, tu budeme mít příští rok. Takže vždycky, co nás napadne, tak to jako prostě uděláme. Jak vůbec vznikla ta myšlenka uspořádat nějakou takovou akci? No, to už vzniklo už vlastně spíšej, protože my jsme začínali takové, jako, jo, dáme se do toho, nedáme se do toho, jako nevěděli jsme, jestli lidi nám něco donesou, takže my jsme měli první výstavu vlastně v takovou vánoční pojetí, další jsme měli hračky, no a teď teda máme tady totok, a tak jsme se domluvili jenom z výboru seniorek, že bychom to mohli udělat, protože jedna taková zapálená Anička Rampáčková, která má strašně moc takových těchto starších věcí, ta říká, že bychom mohli zkusit tady jako tu keramiku a nějaké to sklo, že spíš jako takého staršího data. Jenomže zase jsme my moc jako tak nebyli nadšené, protože my ty starší jako věci nemáme, protože to je už většinou je to povyhazované. No ale nakonec teda jsme zjistili, že jsou tady také starší věci, jsou tady nové věci a prostřední, některé jsou tady až 100 roků staré, jako což nás teda hodně překvapilo, ale celkem jako si myslím, že se nám výstava podařila, protože je to opravdu úplně úžasné. Kolik exponátů se zhruba sešlo a od kolika lidí? No, tak to jsem ještě teda nemám to spočítané, ale jako vidíte sami, že když se podíváte, máme ty stole tady teda plné. Hodně aj na sebe jsme to museli jako dát, protože ty prostory jsme první jsme ze začátku to trošičku roztahovali. Potom jsme to zase dávali trošičku k sebě, aby se nám to sem teda jako toho dostalo. Ale jako kolik to je, to opravdu nevím. A momentálně jsem teda ještě těch lidí ani nespočítala, jako kolik jich je, ale myslím si, že tak 25 do 30 určitě. A jsou to lidé z okolí nebo i z větší dálky? Tak máme tady hodně tady jako otáto z Josefova, potom tady máme ještě z Bojanovic, většinu tady jako jsem tam obrala trošičku tu moju rodinu. A potom tady máme ještě z Hrušek, to je zase od Zeťáka a z Lanžota také od Zeťáka. Takže ale většinu tady jako josefovské. Výstava představila na stovku zajímavých exponátů od téměř 30 lidí, kterým se podařilo dochovat historii minulého století. Který patří k jedním z těch nejzajímavějších? Zajímavosti jako v celku je tady strašně moc, ale co teda jako u čeho jsme zostali hodně všichni stát, tak byl tady tento nádherný jako betlém, je to karlovarský porcelán přímo z té fabriky, kde se to jako vyrábí. My tady máme jedného vinaře, jako je to Vena Klubus a on jako milovník a i tohoto porcelánu. A tak si domluvil v té fabrice prostě jako, že si ho odkoupí. No a čekal na to 10 roků, než se mu to vlastně jako podařilo. A co ještě potom další u toho rarita, co nám říkal, že oni dělají každý rok jako jiný druh taléřečku, různé motivy. Takže tady třeba máme jako rok 95, jo. Tady je rok, myslím si, že si to tady vidím, 2007, 2005, 2008 a tam je 2010. A to vlastně, když tam dojde pozdě, kdy ta jejich řada, že jako vyjde, tak už ho nemá. Takže on zvlášť, když tam, protože on rozváží víno po republice, takže se tam umí stavit a nebo si to objedná a ten talířiček, když tam jako jede, takže si ho jako vezne. Takže tím pádem vlastně má tady takovou nádhernou sadu. Láska ke starým věcem, sběratelská vášeň, vzpomínky na rodiče, prarodiče a jejich životy, toho všeho si velmi cení paní Anna Rampáčková, jedna z největších přispěvatelek výstavy. Jakého vašeho exponátu si nejvíce vážíte? No, tak já si nejvíc považuju zřejmě tady této
soupravy, ale to není celé, protože už je jí půlka rozbité a ona je z roku 1929, pomálí 100 roků. To je výbava mojej maminky, když se vdávala, svadební dár. No a pak tady mám ještě další a další, moja sbírka je rozsáhlá. Mám tady tak asi jednu pětinu, co mám ještě doma, další 4/5. Já to od mládí tady tyto věci miluju, protože tam mám sbírku hrníčku, těch pucláků a ty už jsem získala v mojich 16 rokách, protože se mi to odjakživa líbilo. A tak zetrvávám a sbírám, co mě kdo dá, nebo z rodinného takového dědictví. Jakou další akci chystáte? Takže na příští rok bychom chtěli přichystat znovu takovou akci, trošičku podobnou, vlastně to bude na kuchyně našich babiček. A tímto bych všechny ráda pozvala, ještě sice nevíme přesné datum, protože jsme si říkali, že asi to uděláme někdy v létě, protože teď na podzim ten covid vždycky nějak trošičku tak řádí, takže aby jsme měli trošičku volnější ten přístup k tomu, aby se mohl dojít daleko víc návštěvníků.